minulém videu jste si o to řekli a bylo vás docela dost, takže dneska bude video na trialovém kole s Vaškem Kolářem. Byl jsem docela překvapený, kolik lidí po tom minulém videu psalo, že byste chtěli vidět nějaký video na trialu, a docela dost lidí taky psalo, aby jsem udělal to video s Vaškem Kolářem. A stalo se náhodou, že byl v Praze, protože Vašek se teďka vrátil z mistrovství světa v Číně. Takže to byla úplně perfektní příležitost. Takže dneska si dáme ježdění na trialovém kole. To už je to, kámo, docela opatrně. No, máme super počasí. Nejlepší, jaký může být. 4 stupně, prší jako hovado. Perfektní. Že, abych vám dal nějaký informace, tak já jsem vlastně jezdil trial, závodil jsem, vlastně jezdili jsme s Vaškem Kolářem a já jsem vlastně s trialem skončil v roce 2007, to byla moje vlastně poslední závodní sezóna. A od té doby jsem jel, myslím, že asi 2 závody, jen tak ze srandy. Dokonce tady o tom mám evidenci. Naposledy, když jsem na tomhle kole byl, bylo 7. listopadu 2015. Tohle kolo je jinak asi 15 let starý, ale pořád ho mám doma, takže jsem ho dneska oprášil. Překvapivě to všechno funguje a uvidíme, jak mi to na tom půjde. Musím začít něčím lehkým, tak dám si tady tohle věc, kterou jsem jel na tom endurokole. Já bych měl takový srovnání s tím, jaký to bylo na endurokole a jaký je to na trialu. Jak za mlada. Protože jste dal úplně v pohodě, kámo, a ani není poznat, že by se jako nejezdil dlouho na trialovém kole. Tak tady pro tebe mám další výskok, něco těžší, který už je fakt docela jako vysoký, takže jsem na tebe zvědavý. Pojď no, tak, si. Tak mi to ukaž, nejdřív. Já to nedám. Kecáš. Rozjez to blata tady. No. Bez problémů. Dík. Tak pojď si, držím ti pěstí. To je příjemný to počasí, jak se klouže všechno. No, zvlášť to dřevo teda. Wow, yes! Tak to bylo slušný. Tak co teď? Kámo, mám pro tebe trošku něco na fyzičku a na ruce teďka. A to znamená jenom po zadním. Uh-huh. A bude to trošku srandovní, protože tady ty kamery kloužou jak hovado. Nevím, jestli jsme to říkali, že prší jako prase. No. A začneme tady. Sem na zadní. Tady takový přeskok. Nemůžeme začít rovnou na tom šutru, kde jsi byl? Můžem. Dobře. Jsi to ty. Tak sem, teď tam jak stojíš, tam se na to těším, protože tam je ta voda. Danger zone. Aha. No a potom tady jak máš kolo, potom tady sem a přeskok přes tu vodu na druhou stranu. Všechno po zadním, jo? Jenom po zadním. Takže... Jakoby od tebe to vypadalo moc jednoduše, víš co? Co myslíte, vykoupe se?
Já doufám, že by mohl. Jsou 3 stupně nad nulou, takže by to mohla být docela sranda. Tak co, jsi ready? Jo, vole. To nějak moc nebrzdí teda. To čeho jsem se nejvíc bál už za sebou. Jo! No dobrý. Teď jsem mě fakt jakoby překvapil sám sebe. Škoda, no. Škoda. Tak protože jsi moc dobrý, Kubo, a já už nevím, co bych ti vymýšlel, a nevím, jak větší záškodník můžu být, tak tady nějak, s nějakým způsobem prostě nahoru. Co na to říkáš? No, bude zkusím to. Jo. Ne. Ty vole, hustě. Ale jeden trestný bod. A dropík. Slušný. Ne, ten výskok tam nahoru z toho zadního, to bych asi nedal. Nevím, ale nemám prostě, já vůbec nemám tam ten cit takovej. Takže tohle ne, jeden trestný bod. Bike trail se jezdí na různé sekce, které jsou vymezené páskama. Když ho projede člověk čistě, bez jakéhokoliv dotyku země, nohou, tak je to za 0 trestných bodů. A vlastně nejhorší, co může být, je 5 trestných bodů, což je, když člověk spadne, anebo když našlape těch 5 bodů. Na každou sekci jsou vždycky 2 minuty a my si teďka tady jednu sekci dáme, nebo já teda Kubovi. Takže začneš tady, kámo. Mm-hmm. Tady tenhle výskok nahoru. Jo. Tady jsem. Aha. Tady takový jako docela dost velký přeskok, ale já ti věřím, že to dáš. No. Tady. A tady z tohohle přeskok tady sem. To je docela těžký, protože se musíš tady srovnat na tom začátku. Ale to ty víš. Takže odsaď sem. Odsaď sem. Aha. A pak tady už pojedeš jenom nahoru. Tady bude konec. Tady se bude, kámo, bouchat šampáňo. A nebo ne. A nebo taky ne. Dobře. Tak jedu. Já. Hustě. Jo, to není úplně malý skok. Já vím. Pro mě. Minuta 40 odjetá. Jak odjetá? No zbývá, ne? Jsi tě jenom zkoušel. Je to strašně letí ten čas. Ty vole. Dokonce a seš v cíli. To bylo moc lehký. Hustě. Nula. Dobře ty, kámo. Yes. Majster Evropy, ne? Hustý. A dřina to teda je, ty vole. To ne, že ne teda. Co tady nějaký tyhle ty přeskoky? To jsme vždycky tady jezdili. Můžu to zkusit, no, ale vlastně to nebrzdí už. A jsi mistr světa. Amoleta. Dobře. To mě docela láká to zkusit tady ten přeskok. Tenhle ten. Tak pojď, zkus to. Já, to by bylo jako fakt překvápko pro mě, kdybys to dal. No to i pro mě.
Nemyslím si, že bych to skočil na zadní, ale jakoby na předek si myslím, že... No uvidíme. Ty kráso. Takhle to vypadá trošku dál, no. Pojď, pojď. Tak jaký to byl pocit? Hele, jakoby než jsem stál na tom zadním, tak jsem si říkal, že je to úplně v pohodě. A pak když jsem stál jakoby před tím odrazem, tak to bylo fous horší, no. Hele, dám tomu ještě jeden pokus. Trochu si ufouknu kolo. A do toho odrazu. Jako ty odrazy už úplně nemám, no. Pojď si, pojď. Yes! Yes! Jo, tak to jo, vole. To tak to mě jakoby samotného docela překvapilo teda. Dost dobrý. Slušný. Bo na srdíčko, tyhle. To už bude pro dnešek všechno. Doufám, že vás to bavilo. Já jsem byl upřímně řečeno fakt docela překvapený, co se mi všechno podařilo dát po těch letech. Já taky jsem byl překvapený z tebe. Díky moc, byla to sranda. Jestli máte zase nějaký nápady, určitě mi to napište do komentářů. Viděli jste, že minule jste chtěli trial, dostali jste trial. A pokud se vám líbí moje videa, určitě by bylo super, kdybyste klikli na odběr. Koukněte se taky na kanál Vaška, protože dělá taky super videa. A budu se těšit, že se uvidíme příště. Mějte se pěkně. Čus. Čau.